Královéhradečtí získali kotouč znovu do své moci. Oksánen hledá Smoleňáka, před ním úplně prázdná branka. No a Radek Smoleňák po 25 vteřinách hry otevírá skóre utkání. Oksánen našel Radka Smoleňáka, který si takhle vybruslil před litvínovskou branku. A bude pálit Irving a je to gól! Litvínovští využívají přesilovou hru a vyrovnávají na 1-1. Možná, že z tohoto záběru to bude vidět o něco lépe. Pardon, to byl Petr Kalina, kdo? A ještě pěstní botička na závěr úvodní 20 minutovky. Je tam Irving a Peret, který se do sebe pustili hlava nehlava. Tohle je opravdu souboj jeden na jednoho, kterých už v posledních letech nebývá tolik k vidění. No a na zemi nakonec končí oba kohouti, takže o tom, kdo z nich je podle vás vítězem, si rozhodněte sami. No a i trochu se štěstím překonal brankáře Denise Godlu. Tohle je obrovská příležitost. Záda ránu Aarona Irvinga. Tohle je velká příležitost Jakuba Orsavy, který se ocitl skoro sám před litvinovskou brankou, ale neuspěl. Pak ofenzivní výlet Marka Hrbase, který ale Štěpán se teď musí spíš bránit. Stehlík, ještě se vybírá Zdrál a Patrik Zdrál posílá domácí hokejisty poprvé v utkání do vedení. Či branky Františka Lukeše teď umístil. Na levé křídlo Stříteský. Estefánova rána a Litvínov vede 3-1. Pátou branku v sezóně. Litvínovští využívají i druhou přesilovou hru. Stefan. A Litvínovští od té doby vedou 2-1. A zdá se, že hlavní rozhodčí už mají o celé situaci jasno. Tak bude platit gol Georgia Estefana. Ano, je to tak. Kaspar zmu kotouč ve středním pásmu, Jergl už je v útočné třetině a Jordan Perez snižuje na rozdíl jedné branky. Jergl posílal backendovou přihrávku před branku a v mezikruží do kotouče. Viktor Hýbl o kotouč přišel a dopředu už spěchá Smoleňák. Byl trochu zbržděn, ale nakonec se mu podařilo vyslat backendovou střelu na litvínovskou branku, která nakonec končí v síti. Ostrálo první trefu v utkání, tak tady se na to podívejme ještě jednou. Smoleňák takhle nechal kotouč za sebou. Stále Aleš Jergl a jeho nahození a teď Jordana Pereta, který tak také dává druhou branku v utkání. No a nejlépe se tam zorientoval Jordan Peret a skvěle stečoval.